Už delší dobu bojuju se zvukem v mých videích. A proto jsem si koupil nový mikrofon. Takže, jelikož můj zvuk ve videích je chvílem fakt špatný, tak jsem si koupil tenhle, ten mikrofon. Je to Fifine AM8. A je dost zajímavý, že na tenhle mikrofon jsem ještě neviděl na YouTube žádnou českou recenzi nebo tutoriál. Jo? Když změníme nabalení, dost jednoduchý, Fifine, teď nově moje oblíbená značka. Hodně dobrý je, že zvuk můžete nahrávat jak skrz USB-C, tak i přes XLR port. Pokud nejde XLR port, je to port, který můžete propojit s... můžete ho propojit s mixérem a nebo se zvukovou kartou. Potom, když vidíme tady dolů, tak se tady píše AM8, Streaming Recording, Microphone, for Gaming, proto to budu používat, Podcasting, je dost možný, že budu mít svůj vlastní podcast, ale nebudeme spoilovat, Video Creation a Voice Over. Všechny tyhle ty čtyři kritéria já splním, takže vidět krásně, co to všechno jako obsahuje. A podíváme se tady zase na různý featurey. Ano, je to dynamický mikrofon, jo. Potom je tam RGB podsvícení, což se mi taky líbí, ale budu mít asi dost často vypnutý. Je tam tap to mute button, což je skvělý, když prostě vám někdo přiběhne do pokoje, tak můžete kliknout, mikrofon se automaticky vypne. Headphone volume control. Je to prostě tady vepředu, můžete si nastavit, jelikož to má odposlech, k čemu se ještě dostaneme, tak si můžete nastavit, jak moc chcete, aby jste byli slyšet. Potom je tady mic, kde si budete moc prostě zesílit nebo zeslabit ten mikrofon a real-time odposlech. Ten odposlech je pro hlavně pro voice-overy, což vy víte, že já dělám sakra hodně. Takže to se mi bude hodit. Jdeme se do toho pustit, já vám zatím o něm něco řeknu. Je to teda dynamický mikrofon. Má tlačítko... Kdybyste se zeptali, tak má tlačítko na změnění RGB, takže je tam několik barev, několik jako světelných kombinací. Mně se hodně líbila... Myslím, že tam je bílá, ta se mi líbí jako hodně. Je to teda dynamický mikrofon, takže pokud bych třeba mluvil z druhé strany studia, tak byste mě neslyšeli. A když mluvím přímo na něj, tak je ten zvuk geniální. Takže, co tady najdeme, je mikrofon i s mrtvou kočkou, ale není to úplně mrtvá kočka. Kdyby se někdo byl nějak víc zabraný do mikrofonu, tak popfilter k tomu není. Popfilter je zabudovaný přímo vevnitř. Dostaneme 2 metry USB-C kabel, dostaneme mic stand, já ho tady nebudu používat jako stand, ale mám tady krásně rameno, takže ho budu používat asi s ramenem, ještě uvidím, takže ho budu používat nejspíš s ramenem a samozřejmě user manual. Tak jo, otevřeme si to na tuto zvuk. To já vás nechám kouknout jako první. Samozřejmě manuál, jak jinak. První tady teda máme ten stand, ještě se nebudu koukat na to. Je to hodně hezký, pěkný prostě to. Stand. Jinak dost velkou nevýhodou je to, že ten mikrofon není úplně na cestování, což je pro mě dost blbý, ale váží 0,5 kg a to je na mikrofon docela dost. A tady už ho máme. Tady máme samozřejmě kabel, ten je jako docela pěkný. Jo, tady na ní máte i krytku, to jsem třeba nikdy neviděl. Máte i tady hezký takhle jako popruh na kabel, že se můžete zarol. To se mi líbí, to je dobrý na cestování, ale jak jsme si říkali o té váze prostě. No. A teď vyndáme samotný mikrofon. Oh boy. Je krásný, je nádherný. Samozřejmě tady už nic není, jo.
krabice hodně hezky zabalený, můžeme to tady zahodit. Takže mikrofon sám o sobě není až tak těžký, jak jsem si myslel. Tady ho můžete vidět bez té mrtvé kočky. Tady můžete vidět ty, jako jak si nastavovat ten zvuk a tak. A tady je mute tlačítko, doufám, že to je vidět, možná to moc takhle. Tady si přepínáte módy, tady si to nastavujete ty zvuky. Potom tady USB-C, XLR vstup a nasluchátka. My se teda jdem postavit tady na ten stand. Tak, krásnej, mně se teda mega líbí, jako ten je také hezký, prostě můžete se to nastavit tady. Vlastně tohle je jeden mikrofon, vlastně i se zvukovou kartou. Je to jako, že zvuková karta zlepšuje zvuk samozřejmě. A i jsem, že ten u některých podle mě, já nejsem úplně zabraný do zvukových karet, ale můžete se nastavit hlasitost a to prostě máte hned na mikrofonu. Mikrofon se pohybuje v cenový relaci, jakože levnější, ale i trochu pokročilejší. Prostě taky ten ideální mikrofon. Ještě jedna věc, co jsem viděl u spousty těch, že neprosvítne žádný světlo. Jo, že prostě takhle by to prosvítlo, ale takhle to neprosvítne. Myslím, že ideální. My jdeme zapojit mikrofon a uvidíme, jak to půjde. Tak jo, už jenom tady zapojíme mikrofon Wi-Fi. Měl by teda být takhle, protože logo samozřejmě ukazuje sem. Ale my to jdeme zapojit. Už to svítí. Ok, tohle asi. Ok, jenom červená. Ok, žlutá, zelená, ještě víc zelená. Modrá, ta je hodně hezká. Tmavě modrá, fialová, ta je pěkná, to se taky tomu rozhodí. Tohle jaká, nevím jaká. A ok, a to jsou všechny. Dobře, tak ta bílá nevypadá až tak dobře, jak jsem si myslel. Jinak tady toho jsem si všiml až teď. Je škrábanec. Jo, a podržením vypnete to. Takže já to jdu všechno napojit a uvidíme. Takže jdeme si udělat ještě samotné zkoušky a uvidíme. Pro porovnání, tak tady máte i mikrofon z této kamerky Insta360 One R. Dobře, tak tohle je test z mikrofonu, z telefonu, který jsem doteď používal. Tak jo, teď jsem si nastavil mikrofon už podle sebe, jak jsem se koukal. Jak si myslím, že by to mohlo být dobrý. Myslím, že takhle ten zvuk je ideální. Nahrávám ho teda na OBSku, mi to ukazuje, že se to dotklo červených čísel, ale to mi asi úplně nevadí. Tak jo, ještě před koncem tohoto videa, tak tady mám Tatráka a jdeme mu zkusit zavolat a poslechneme se jeho reakci na můj nový mikrofon, tak hraje SnowRunner, tak doufám, že ho nebudu rušit. Jdeme mu zkusit zavolat, tak doufejme, že nám a pozor. Čau. Halu. No. Co? Slyšíš nějakou změnu? Mikrofonový, ano, slyším. Tak to je dobře. No, já právě hraju SnowRunner. Jo, já jsem teď točil video o něm, tak jsem chtěl ještě do videa tvoji reakci na něj, takže řekni, jak se ti zvuk líbí a asi tak, no. Jo, hele, není to špatný. Jo. A jinak to je taky docela zajímavá věc ohledně toho mikrofonu, já teď mám i odposlech. Takže já se slyším sám o dost líp, protože moje sluchátka mají že prostě neslyšíš okolí, tak teď prostě jo. Díky tomu odposlechu je to prostě lepší, takže se aspoň uslyším. Jasně no. Já jsem si jednou zapnul odposlech a já jsem to nevěděl a já jsem to měl 2 dny zapnutý a já jsem se divil, proč mám ozvěnu. A pak jsem zjistil, že jsem to nevypnul. No, ale neměl jsi jakoby. Jenom no, neměl, no. Jenom pořád se mi opakoval ten můj hlas, já s tou úplně šílel. Tak díky za reakci, já jsem to chtěl jenom do videa, abych to... Jo, tak to je jasný, to je dobrý, že tam dáváš takhle reakce. Koho tam ještě budou?
jenom tvoje, to mě tak teď napadlo, že to... Jenom moje. A nevím, koho jinýho bych ještě mohl prudit. Tak já doufám, že reakce byla dobrá. Jsem spokojený s tím mikrofonem, dostal jsem i radu, že to mám mít na půlku. Okej, okay. Jakoby budu dost toho muset trochu víc křičet, ale... Jakože tohle podle mě úplně v pohodě stačí, jako tohle prostě, tenhle mikrofon je must have, jakože... Ale už vás nebudu zdržovat, tady máte konec videa.